Nazdrik, zdarek lidi, zdraví vás Ryder a já vás vítám u nového videa z Robloxu a dneska tu máme možná novou sérii, to samozřejmě záleží na vás, pokud se vám to bude líbit a pokud budete chtít, takže pokud tohle z toho chcete sérii, tak tam určitě teďka hoďte like. Každopádně máme tu Skyblock 2, hledal jsem prostě na Robloxové stránce něco, co bych mohl natočit a tohle, co tam na mě vyskočilo jako nový, hraje to teďka přesně 10 000 lidí. A já se to s váma teďka zahraju úplně poprvý. A jsem zvědavý, jak to tady půjde. Tady už můžeme vidět nějaký ostrovy, takže tady budeme už něco upgradeovat. A strašně moc se na to těším, takže doufám, že si to užijete se mnou. A já si myslím, že to můžeme jít. Tak vybereme si tady nějaký místo. A společně přijdeme na to, jak to tady funguje a co tady můžeme dělat. Každopádně pokud vy už to znáte, určitě někteří to budete znát, tak budu rád za každý rady, co mi tam napíšete do komentářů, protože se mi to určitě bude hodit, pokud budete chtít pokračování nebo prostě sérii z tohohle, nevím za jak dlouho bychom to mohli dokončit. Každopádně máme tady truhlu a nad ní je tady ta šipečka, krásná, takže se podíváme. Máme tu seedy a dva saplingy. Ok, takže klasicky jakoby i v Minecraftu, když máte skateboard, tady máte takhle čestku a máme teda tady ty začátečnické věci. Jo, protože teďka nám to ukazuje, že jo, tady máme věci a ukazuje nám to, že máme vzít tady, tady ty seedy. Máme to plantnout někde tady na našem islandu, tak kam to dáme? Dáme to sem třeba? Jo, nice. Teďka máme 0 seedů. A tady si to můžeme savenout a tady to je co? Jo, aha, takže VSAD se takhle pohybujeme, jasný. Co je tady? Jo, tady to jsou, to bude určitě za robuxy, ne? Ale máme tady nějaký cache. Ale tady, tady to se mi zdá, že je za robuxy. Jo, to zavřeme teda. Tady to, ne, já jsem se chtěl podívat, co tam můžeme dělat. Rychle pojď, Raidere. Tak, tady máme upgrade. Oh, jasný, takže za 6 dřeva můžeme upgradenout ostrov, co tady? OK, takže tady potřebujeme trávu a dřevo a tady to. OK, fajn. To by nemuselo být zase tak těžký, teda aspoň doufám. Jo, ještě musíme zasadit tady stromy, koukám. Takže kam to dáme? Hodíme to někam třeba sem. Tak a hnedka vedle toho. O, můžeme takhle, jo, to je super. Tak krása. Asi budeme muset počkat, než tady vyroste. A já se mezi ně tady půjdu podívat, rozlínout se tady, jak to tady vypadá. O, tam už to má někdo, tyjo, docela pěkný, musím říct. Co je tady, co je tady? Tady nějaký týpek. Jdeme se podívat. O, kovář. Dobrý den. Tady budeme i těžit, bo máme krumpáč, takže jako budeme normálně těžit na ostrově. Budeme tady normálně kameny a iron prodávat. Tak to je ten mega, to, zatím se mi to strašně líbí, musím říct, tady nějaká lampa. Oh, pila. Jo, takže tady budeme nejspíš prodávat dřevo. Jo. Ty jo, ukáž, jaká to je pila. Nám to nic udělat nemůže, normálně se tady procházíme po té pile. Super, ty jo. Ne, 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 ještě nemám žádný dřevo. O, oh, můžeme si tu sednout? Juuu. Sedíme, ty krása. Tak, a co je tady? Oh, pekař. Dobrý den, pane pekař. A tady ti můžeme dát vajíčka a tu trávu, jasný. OK. Co je tady? Tady už je asi úplně někoho. Jo. Oh, to si děláte srandu, to bude vážně takhle vypadat. Oh my god. Tak tohle se bude trvat asi další dobu, to nebude jen tak pár videí. Kde jsme sakra my? Teď jsem se úplně ztratil. Sakra, kde jsem? Já jsem byl někde tady, že jo? Kudy jsem to sakra přišel? Tamhle jsem byl. Tamhle jsem byl. Jo, tady, tady máme náš island. Tu. Tak. Jdeme si tady vzít, už nám to krásně vyrostlo. Což je super. A jak to tady funguje? Jo, takže to normálně bere hápka. A co se stane, to jsem zvědavý. Oh! Jo, přičetlo nám to. Můžeme vzít nějak? Čekat. Jo, takže to musíme úplně celý tady rozsekat. Tak jo. Oh, já jsem vzal listy. Ne, já jsem vzal sapling.
O, takže my když klikneme na tu korunu, jakoby, tak máme sapling z toho. Tak to je fajn. To bude mít teďka dost stromů, to tady zasadíme pěkně. Tak pojď, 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 sekej. Doufám, že můžeme tady nějaký upgradeovat ty věci potom. To by určitě nebylo špatný, aby jsme měli třeba rychlejší to sekání. Počkat, nespadne teďka ten strom. Počkat. Tak, zkusíme tady. Doufám, že to nespadne za mě. Prosím. Ne! Mně spadl strom. Lidi. Mně spadl strom. To není dobrý. Můžeme to vzít? Počkej, my musíme vzít tu motičku, že jo? O! Ok, máme z toho saplingy, jasný. Teda saplingy, semínka. Takže, to uděláme takhle. Šup. Šup. Semínka už nemáme a musíme zasadit další stromy. Ale dáme to někam tady. Protože já nechci, aby mi to spadlo. Tak, musíme takhle opatrně. A kolik stál ten upgrade? To by mě zajímalo. Počkej. Ne! Co jsem udělal? Stojí to 6 dřeva, jasný. A my máme 6. Já jsem se chtěl ještě podívat, ale... Počkáme, až to vyroste, celý to vezmeme a pak budeme upgradeovat. Já se chci ještě podívat, kolik... Nebo za kolik můžeme prodat to dřevo, kolik nám to dá penízek. Takže se půjdeme mrknout. Dobrý den. Za 4 dolary. A všechno prodáme za 24. Tak to zatím prodávat ještě nebudeme. Počkáme teda, až nám to vyroste a všechno to vezmeme a pak uvidíme. Hodíme tam nějaký upgrade, jsem zvědavý, co se nám tam objeví. Tak můžeme už vzít tady to seno nebo tu trávu. Ukaž. Podle mě to asi ještě vyrostlo to nebo ještě ne? Zkusíme to. Ne, ještě ne, ještě ne. Pořád ještě ne. Jak dlouho to bude trvat? Pak si musíme tady nějak spočítat, jak dlouho to trvá. Bude podle mě nějaká minuta nebo dvě. Tak prostě stojím, ne úplně. Dělej. Už? Ne, ještě ne. Tak schválně, uvidíme. Musíme si zapamatovat, jak vypadá prostě, když je to hotový. Tak, takhle už je to hotový. Tak jo, máme to nice. Stromy ještě nejsou. Takže připrav... O, nice, tak můžeme jít rovnou na to. Tak sekáme. Nespadni hlavně. Seberem tady ty saplingy, ty se nám budou hodit. Já už vím, jak se mi to skutálí z ostrova. Ne, dobrý, v pohodě. Tak to je nice. Nespadl nám strom, hurá. Můžu se radovat. Tak na to si hlavně dávejte bacha, aby vám potom nespadl taky strom, když to budete hrát. Šup, šup, šup. Tak, kolik máme? 11 dřeva. Super. Pojď, Raidre. Zaber. Ne. Ne, jak to? Jak to, že se mi to skutálelo? Omg. Oh, tak ty budu muset dávat fakt nastřed někam ty stromy. Hele, tak zkusíme ten upgrade. Tak, klikneme sem. Koupit. Oh. Co tady máme? Jo, tady nás to portne k tomu týpkovi s tím dřevem. Takže by se nám měla upgradeovat ta sekirka, aspoň doufám. Jo, ok. Tak snad se nám to bude upgradeovat, uvidíme. Teďka co tady nám vyjede za upgrade, to mě zajímá. 25 potřebujem. Hele, já mám 6 a to stalo 24, že jo? Takže potřebujeme ještě tady něco... Ne, meč jsem nechtěl, já se s tím budu muset naučit, ty kráso. Hodíme to sem, ne, tady mi to spadne, já se normálně bojím. Fakt se bojím, lidi, že mi to zase spadne. A kam dáme toto? Semínka. Ty dáme třeba sem. Šup, šup, šup a šup. No, co jsem nedal moc rovně, ale máme to tady. Tak budeme se podívat k někomu. Máme meč, takže možná bychom mohli zabíjet, budeme to vyzkoušet. A zajímá mě, jak budeme těžit. Jak se tam mám sakra dostat. Lopatku nemáme a nemůžem krumpáčem bouchat do toho, ne? Ukáž. Já se k němu půjdu podívat. Oh, ok, už vím, jak to bude fungovat. Tady, když se podíváme,
Tak jo, tak tady potom budeme moc těžit. Aspoň doufám teda, že to tak bude fungovat. Stone generátor. No uvidíme ještě, když tak mi poradíte v komentářích. Já vám věřím, že to, že si to nějak prostudujete a že mi poradíte. Tak, já jsem chtěl vyzkoušet někoho zabít. Já nevím, jestli to bude fungovat, ale asi nejspíš možná. Oh, on se portl pryč! Tak já nevím, jestli to funguje. Ale portnul se nám pryč. Někdo tu seká, slyšel jsem to. Pojď, kámo. A tady já nevidím životy. To, počkej, tady vůbec nemáme životy, takže se asi zabíjet nemůžeme. Protože normálně bych viděl u sebe životy, že jo? Nevadí. Hele, už to za chvilku budeme mít. A já tady přejdu přes safe, já si to uložím. Kdyby náhodou, kdyby se něco stalo. Tak. Stromy máme a ještě tady to tráva, že jo? Jo, tady už to máme, super. Hop. Tak, krása, krása. Kolik toho máme? 7. A. Teď posekáme tady ty stromy. Tak pojď. Hlavně nám to nesmí spadnout, to je problém. Prosím, neskutálej se dolů, prosím. Ok, seberem saplingy. Tak. Super, první strom máme. A teď budu doufat, aby nám nespadl ten druhý. Tak pojď, Rydere. Hop, hop, hop. Tyjo, ten týpek tam ty stromy, podívejte se na to. Ten si žije už. Ten to tam má hodně pěkný, musím říct. Tak, kolik toho máme? 11. Prosím, nespadni hlavně. To je důležitý pro mě. Oh, super, takže už vím, kam budu dávat stromy. Nebo kam to spíš budu sázet. Tak, tady to už dosekáme. Ahoj kámo, přišel se podívat na můj ostrůvek. Tak. A vezmu tady to poslední. Nekutálej se mi dolů. Stůj. Tak, nice. A kolik toho máme? Máme 4 saplingy, 8 semínek. A já se tady vlastně můžu portnout. Já jsem blbec. Tak. Jsme tu. A prodáme ti, kolik potřebujeme? 25 jsme potřebovali, že jo? Tak prodáme tolik. Máme ještě 10. A kolik tady chtěl? Nebo kolik z toho tady máme? 4, taky 4, jo? OK. Tak máme 28. A my jsme tady. Jo. Tak jsem zvědavý teďka, jak se nám to upgradene. Máme 4% teprv, hotový. Ach jaj. Tak to bude na dlouho ještě tohle. Tak, build, upgrade a koupit. To se nám upgradelo tady, normálně, že budeme mít teďka lepší tu. Jo, level 2 a dáváme lepší hity, že jo, víc damage dáváme tomu stromu. OK, tak to je nice. Kolik teďka bude stát ten upgrade? 50. Co tady, co tady? Oh, tak koupíme rovnou tady. Oh! Koukejte na to, a co tady? Můžem, nemůžem. Potřebujeme strom. Takže, jak to uděláme? Tady bychom to mohli sázet, ne? Můžeme to hodit normálně tady? Já doufám, že jo. No a vezmeme strom a zkusíme to. Ne, tady nemůžeme. Tak to hodíme sem. Jop, sice to dávám křivě, ale nějak to semka hodíme a aspoň se nám to už neskutálí dolů. Teda aspoň doufám. A tady to taky nemůžeme, co? Jasný, takže to hodíme třeba tady. Šup, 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 šup. To bude hodně šup. Šup, šup a šup. Víc toho nemáme. Podívejte se, jak jsme udělali křivě, ty kráso. Ale jsem rád, že už máme větší plochu. To je určitě teďka lepší, protože nám to nebude padat. Tady z tady toho malinkýho ostrůvku. Do čestky nám asi nic nepři... Oh! To nám takhle přibývá. Normálně v čestce se mi objevily další saplingy. Tak to je super. To jsem rád. Hodíme to tady. Krása, krása. Krásně nám to tady roste.
budeme mít strašně moc věcí teďka, takže to potom upgradeneme všechno. Oh, jsem nadšený normálně. Tak, radši si to savenu. Teď už vlastně nám zbývá jenom čekat a čekat. Kolik to máme? 3, tak to by se mohli prodat. Dobrý den, prodáme to, budeme mít 15. My jsme měli vlastně 3 už předtím, že jo. A můžeme rovnou prodat tady i tu trávu, nebo to seno. Jo, za 20. Tak. Máte to tady pěkný. Ukáž. No má chleba. Já mi tam k němu nemůžeme jít, škoda. Dobrý chleba. Co to tady je? To je jako lampa. Zajímavý. Tak. Nic už nemám, promiň. A my máme vlastně tady náš ostrůvek. Myslím si, že to... Proč jsem řekl? Já jsem řekl muslim. Nevím, úplně mi to přeskočilo, ale myslím si, že je to super. Co na to říkáte vy? Napište mi do komentářů. Já si myslím, že je to dobrý, že to taková dobrá nová, dá se říct, minisérie by to byla. A už můžeme rovnou tady vzít stromy. Takže to vezmeme všechno. Uvidíme, kam se nám to skutálí. Vezmeme saplingy. Tak, šup, šup, šup. Krásně to posekáme. Nezbyde tady vůbec nic. Tak. Jo, my už máme goldovou. Vidíte, jak se nám to upgradelo? Už máme goldovou sekírku. Super. Tak, vezmeme tady motičku a tady to tady seberem všechno. Tak, kolik toho máme? 8, 16, ty kráso. My už jedeme normálně. Jak to tady nasázíme? Já si to dám takhle. Šup. Sice křivě, ale musíme to tady nějak zasázet. Jo, my už nemáme. Máme? Tak jak to? Proč to nejde? Jo, aha, to je limit. My můžeme jenom 8 jich zasadit tady. OK. To tady už je těch stromů. Jenom je nestíhám. Tak pojď rychle, strome. Seberem saplingy. Zajímalo by mě, kolik je limit stromů. Kolik můžeme jakoby položit stromů. Ale teď jsme jich tady měli 8, ne? Takže to bude víc. Možná 10, nevím. Tak jdem rovnou na další strom. Tak a my už to můžeme rovnou upgradenout, že jo? Jak jsem na to vylezl prostě. Tak, kolik toho budeme mít? 15, že jo? Jop. Tak. Vezmeme poslední tady. A já si to pak tady nějak zasázím ještě. Podíváme se teda, co se nám tady teďka udělá. Build. Další ostrůvek a tady máme hnedka další. Tady už potřebujeme kameny. OK. Počkat. Myslíte, že už tady můžeme nějak těžit? Jak to tady funguje? Já se normálně bojím. Já teďka spadnu, že jo? Myslíte, že když vezmu krumpáč, že budu moc těžit? Asi ne, co? Musíme na to pak přijít. Budeme teda potřebovat kameny. A co tady potom? 30, to máme, tak to upgradeneme. Máme teďka, co ten týpek tam měl? Myslíte, že tady to už můžeme těžit? Ne. Taky nemůžeme. Ale tady už můžeme. Ty krása, super. Tak jsme na to přišli. Vezmeme to. Šup. A to se tady bude tak náhodně spawnovat, jo? Nebo tady jenom asi na tom konci. Tak a teď potřebujeme... Kolik to stálo tady? 6. Ježiši. Tak to si asi už necháme na další díl.
Já si myslím, že tohle to bude stačit z takového prvního ukázkového dílu. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like a pokud to, z toho chcete sérii, tak nezapomeňte komentovat a taky dejte like, protože čím víc lajků, tak tím dřív bude tady odsud nový díl. Tak jo, mějte se krásně a u dalšího videa čus čus.